někdo, co nakonec se rozhodlo o tom, že z 0-3 točili na 4-3? Tak já si nemyslím, že tam byl nějaký konkrétní moment, co rozhodnul. No. My jsme ze stejné hry, co jsme dali ze 4 góly, jsme vlastně dostali 3. Jo, takže. A tam šlo jenom o to, aby jsme nepřestali věřit tomu, co hrajeme. A jo, i když to je těžké, když se dostaneš. Si myslím, jako, že jsme nebyli horším týmem. Určitě ne první 10 minut a udělali jsme jednu chybu, oni to hned trestali. Pak jsme udělali znovu ještě jednu, jo, takže. Ve druhé třetině na začátku jedou dva sami na branu. Takže to jsou prostě chyby, to není, že by si tam něco vyprcovali, to jsou naše chyby. Jo. A to neříkám, že jsem za to rád, jako, že to děláme, ale na druhou stranu vím, že to je hned těžký, že to je těžký z té druhé ligy do první a vyvarovat se tady těch věcí. Jo. To se určitě nezmění lusknutím prstu. To je dlouhodobý proces a musíme na tom pracovat a postupně to odbourávat, ty chyby, které tam máme. Ale to cennější asi ta výhra. Samozřejmě, to určitě, jako, záleží, jak se na to díváš. Já si pamatuju, stejný zápas jsme měli baráži proti Chomutovu, kde jsme prohráli 3-0 a otočili jsme to. Vyhráli jsme 4-3, to byl podobný zápas tady to. Jo. No, nepoložili jsme to, věřili jsme tomu do poslední chvíle. A dali jsme kontaktní gól a pak už taková otázka času. No. Já bych viděl dva, nebo možná tři rozhodující okamžiky. Tvůj gól, který přišel rychle na 1-3, pak Denis Godla a chycený nájezd. Samozřejmě. A nula na kontě, na vlastně položce vyloučený. Budeš souhlasit? Tak určitě ten nájezd ten rozhodnul a bylo by to těžké se dostat zpátky do hry, když prodáváš 4-3, už není tolik sil, jo, když se vrátíš a je to ubující, když se vrátíš z 0-3 na 3-3 a dostaneš, dostal by si góla, jo, což určitě ta penalta, na to jsem úplně zapomněl, samozřejmě ta penalta byla klíčová a musíme zlepšit přesilovky, no, tam si myslím, že ten fokus pro nás teď v poslední době, ale my zase nehráme tolik utkání, nebo budeme mít na to víc času. Ale stejně, podle mě za poslední dva roky jste snad neodehráli zápas, kdybyste neměli vyloučené. Disciplína, ne? Disciplína musí být. Něco to stálo, ty rozhodčí. Tohle vypítám. Tak legrace si být. Ještě to, co jsi říkal na Láďu, že kůže? Tak já... A se Zikem hraju dva roky, takže já vím, jaký je hráč, jak je cenný, jak je důležitý i pro mě osobně. Mě to nepřekvapilo. Hlavně tam měl ještě další dva nájezdy, vlastně udělal tu přesilovku 3 minuty do konce. Zasloužil si to. Měl by nejlepší hráč. No. A tak bohužel to je udělaný tak u nás, že aby jsme nemuseli kupovat nový. Takže já to vždycky dostanu, hned to vrátím, jo, takže my šetříme peníze všude, kde se dá. Nikomu to neříkajte, aby se neopičeli po nás. Takový trik. Vy jste zmínil přesilovky, co zlepší jste přesilovkách? Ale... Samozřejmě asi všechno. Na druhou stranu... Náš plán je jiný. A... Z mýho pohledu máme spoustu věcí, kde máme zlepšovat. Víc než ty přesilovky, když si lidi řeknou, ty přesilovky jsou klíčový. A když trénuješ přesilovky, tak celý ten trénink je boprt, když to řeknu prostě, jo. Takže já nejsem moc zastáncem toho trénovat přesilovky, jo. Věřím tomu, že k tomu přijde čas, až bude víc utkání, když si člověk potřebuje odpočinout nebo si jenom vybrusit. Takže ono to je taky těžký, to nějak skloubit, jo. Jo, my máme spoustu věcí, kde se musíme zlepšit víc, i když ta přesilovka samozřejmě je klíčová, ale jako 5 na 5 v obranu, to je prostě pro nás nejdůležitější, nebo důležitější než ty přesilovky, aspoň z mojeho pohledu. Jo, nemůžeš dělat všechno, jo, takže musíš si udělat priority a postupně se k tomu dostat. Jo. Já věřím, že uděláme nějaký body bez těch přesilovek. Možná to byl můj dojem, mělo Kladno problém se skorou Olomouce, přišlo, že bylo hrozně hráčů Kladno často na ledě, nefumují. Že padají, viď? Mm-hmm. Špatný brusle, máme špatný brusliče a nám to klouže, takže... Poslední otázka, rozmýšlel jste dlouho
dlouho, jestli vyjedete na Rusičku nebo ne? S tou Helmou? Tak já už šel s Helmou a bez Dyně. Tak to je spíš taková pověrčivost. Jsem nikdy neměl helmu na rozbrusení. Jako mi něco po 30 letech je těžký a nedá se nic dělat. To se dvakrát vyhrát zápasu, ne? To je, víš to, ty vole, kdybych to vedy. Měl jsi mít tu helmu i předtím. Asi jo, to by bylo nespravedlivý, ne? To bych to sbíral jak maliny, to je ty trofé. Červenku, máš to trošku vyšší pocit, že jste se adaptoval jako na tu extra ligu, třeba ty kluci, kteří to nehráli. Jenom máš pocit, že to je trošku nahoru? Já nemůžu mluvit o první dvou utkáních, protože jsem nehrál. A všechny čtyři zápasy, které jsme hráli, co se týká hry 5-5, jsem neměl problém. I když jsme třeba dostali sedmičku ve Vorech, 5-5 si nemyslím, že jsme byli horším týmem. Byli jsme v každém zápase ve hře. A někdy jsme měli štěstí, někdy jsme měli smůlu. Takže já můžu posuzovat jenom čtyři zápasy, protože ty střídačky, to je úplně něco jiného. Pro mě to je docela výhoda, když si to můžu vyzkoušet a vím, že to, co trénujeme, že má smysl, jo, protože to hraju. Takže si nemyslím, že i když nebudeme hrát asi krásný styl jako ostatní týmy, ale musíš hrát s tím, co máš. Jste se připravu vlastně trénovat David Technik, bude tam vstupovat. Co vás nakonec byl ten důvod, že hrajete s Vladimírem Kudem? Tak já jsem hrál celou dobu s Láďou Zygmundem, akorát Láďa Zygmunt hrál na centru, teď vlastně předtím hrál na křídle. Nebo to, že přišel Valda, jo, já jsem byl zraněný, takže my jsme ani neměli čas zkoušet nové kombinace. Já jsem s Valdou předtím nehrál, je pravý křídlo, takže i pro něj to je těžší. Jo, a my jsme to nemohli natrénovat. Valda přišel, já jsem byl zraněný 14 dní, takže ono to je docela komplikovaný. Jo. A takže centři nám scházejí, takže se musí kombinovat, i křídlo musí hrát centra. Ale tak zase na druhou stranu je vidět, že jsme schopni, že ty hráči jsou schopni hrát i na jiných pozicích, než na co jsou zvyklí. Jo. Je to těžší, ale nedá se nic dělat, prostě taková je situace. Adam mi přijde, že chytá forma. Dneska teda předvedl velmi dobrý. Ne, tak samozřejmě, tak to je tak. U Ady víš, je to v kondici a když on bude na tom kondičně dobře, tak se o něm vůbec nebojím. Ono to taky těžký, jo, tak u nás musí být klíčový hráč, když byl v Plzni, tak se to na něm tolik nestále. Jo, to si prostě některý hráči musí uvědomit. Jo, to sami myslím si u Voldy, že prostě najednou ta pozice se jim trochu mění. Jo, z hráče prostě musíš být kvalitní hráč, nebo top hráč, který rozhoduje ty zápasy, jo, pořád, zápas od zápasu. Ono to je to těžký se přizpůsobit, jo, protože ty musíš jít, i když se ti nedaří, jako nedá se nic dělat, prostě všichni na tebe čekají, všichni na tebe koukají a všichni čekají, až ty to rozhodneš. Ty něco víš, ne? To víš, že to není jednoduchý, jako hlavně psychicky, jo, když na tebe všichni spolehají a ty jediný víš, že na to nemáš, nebo že se necítíš dobře, ale to nemůžeš ukázat, to prostě takový. To je ten tlak, to je ta zodpovědnost.